Pionýrské tábory, to je dávná minulost. V 21. století jsou v kurzu tábory se speciálním zaměřením a čím dál víc dětí přitahují ty, které se věnují vojenské tématice. Teď máte unikátní možnost se na takový jeden military camp podívat. Military tábory lákají rodiče i tvrzením, že munice je v ceně, což se při dobývání nepřátelské kóty na konci turnusu jistě hodí. I počítačové děti baví vojenský drill a především airsoftové střílečky, které jiné tematické kempy prostě nenabídnou. Nějaký prolézačky, co nebylo zábava. Tady to prostě jdu, zastřílím si, je to pěkné na přemýšlení, na strategii a tak dále. Asi disciplína, akce, zábava. Mě tam to zajímá hlavně, jak se střílí z těch airsoft. Tak. Šla jsem na jeden dvoutýdenní Da Vinci Code tábor před 3 roky a bylo to sranda, ale nebylo to nic jako tohle. 3, 2, 1, 5! O rostoucí popularitě military campu zvědčí i to, že se do nich děti vracejí, častokrát i s vyšší vojenskou hodností. V rámci stále opravdovějších her na vojáky jsou tedy české děti ochotné klikovat, umývat po sobě ešus, uklízet vyházené věci nebo vyrazit na noční poplach. Zbudíme a je noční bojovka, jdou do lesa, mají úkoly. Dokonalí se ve fyzické kondici a obecně získají větší samostatnost a schopnost rozhodovat se. Získají schopnosti reagovat na nějaké krizové situace a zároveň tady částečně máme i sebeobranu. Na dno svých sil si tady sáhnou i děti, které tráví své dny spíš na Facebooku a v reálu nejsou schopné udělat kotou. 70% z nich se ale kvůli pocitu bojovníka na přes rok zase vrátí. Pro TV Barrandov, Jan Čáp.